ten scénář, to jednání je tak napjatý. Teď jsme v různých komisích, přebíháme, proto mimochodem to jednání té K9 je v 6 ráno, protože jiný čas jsme přes den našli, příští týden to naopak bude večer. Takže předseda sněmovny je člověk, který má kultivovat politickou scénu, a pokud sociální demokracie pokračuje v těch válečnických, studenoválečnických praktikách, tak by asi jejich osobnost nekultivovala. Čili sociální demokracie by dokázala představit osobnost, která by dokázala kultivovat politickou scénu, tak je to otevřené, ale jinak si myslím, a když jsem byl s panem prezidentem na jednání, tak on říkal, že by se vlastně divil, kdyby koalice případná dala tohle křeslo, když nemusí. Takže je to otevřené. Já si myslím, stejně jako jsme se asi všichni shodli, že premiérem má být pan Nečas a tam není žádný spor, tak já si myslím, že se jistě shodneme na nějakém návrhu, který bude vykompenzován zase něčím jiným, když tak.